zdravím a vítám vás u další epizody. Dnešní epizodu strávíme tím, že se pokusíme doverbovat tuhle armádu, zastavit tady tyhle ty zelený kůže, ať už tady plánujou sakra cokoliv. S trochou štěstí zabrat tady tu pevnost Bergbres a tak si to tady celičky zabezpečit. Doufám, že během té doby tady Bretonie zvládne dobít černokamenný post, to by bylo vážně super. A pak bychom měli tyhle ty upíry pořešený. Oni tady mají sice tuhle armádu, ale ta je v tak žalostném stavu, že pochybuji, že ještě něco zvládne. Zvláště po tom, co tady dorazí Gotrek. Nejspíš tady toho čaroděje, včetně tady těch střelců, darujeme do téhle armády. Tím bychom snížili počet armád a bylo by to takové trochu celistvější. Tahle ta naše hlavní armáda tady bude i nadále obléhat mosaznou pevnost. A až ji vyhladovíme, tak to asi lupnu na automatiku, ať se toho idiota zbavíme. A zároveň uvidíme, co nám přinese předání tahu, které vlastně musím udělat rovnou teďka. Celkem dost tam ještě vyděláváme, takže bych se nebál toho, že bychom tady tuhle armádu nemohli dát do nějakého rozumného stavu. A možná by nebylo úplně špatné jít s Gotrekem jenom tady do toho, ježišmarja, nemohli jste chviličku počkat. Wow, to jsem úplně potřeboval. Takhle to měli ti hajzlíci vymyšlený. Jsem si říkal, jako proč na mě útočijou, nebo teda proč útočou na to město. Když jim to jako nedá nic moc, ale když teda napadli tu armádu, tak to je pěkně v pasti. Ale my to určitě nějak vyřešíme. Co je za tohle? A Gotrek odchází, takže si tady musíme vybrat nějakého nového typka. Já bych tady lupil jenom tady tohle z toho na krátkou dobu, stejně se ho zbavíme, protože teďka ani tři armády nepotřebuju. A ty teda půjdeš sem. Ty dojdeš sem a dáš mu veškeré svoje jednotky. Jep, kaž, takhle, to by šlo. A teď tě propustím, chlapče. Jupí, tak, jak to tady máme? Máme tu tři střelce a tři děla, jednoho mága, jednoho kněze. To stojí pěkně za prd, takže tady asi naflákám aspoň tuhle tu pěchotu, ať je tam něco dopředu, protože se střelcama a s artilérií to asi moc neudělá. Tohle to stojí 4000, který teďka vážně nemám. Sice by se asi vyplatilo počkat a našetřit, možná to teďka tak udělám, protože by to bylo ideální to tam postavit, ať to máme z krku a využívat těch bonusů, které nám to přinese. Tady už máme Pyrrhovo vítězství, ale furt ztrácíme jednotky, takže já bych to takhle nechal, možná tady přijebneme ještě jedenkrát beranidlo. Jo, vylepšení budovy k dispozici, jo, to moc dobře víme, ale teďka šetříme. Jo, tady teda verbujeme, ti zmetci jsou tady, kam šli ti upíři? Aha. Ahoj, ti zdrhají domů. Vypadá to, že Bretonie na to nemá koule. To je... Není Leoncourt. Nevím, kde je ten expert, ale doufám, že dělá něco pořádného a že nezahálí, protože Bretonie vypadá, že je na pokraji zroucení. Já bych to tady asi... Má to cenu opravovat? Asi ne. Kašleme na to. Kdyby se oni zase chtěli vrátit a dělat tady bordel, tak by to byla akorát zbytečná investice a bez tak ta oprava by se ani neprovedla. Takže to necháme takhle, přebytek obyvatelstva provincie Reichland na 4, tak to se vážně hodí. Oh. Co to má být jako? To je naprosto jasný, tohle to jenom tak odklikneme. Pokladnice, zkušenosti pro jednotky, tak zkušenosti. Teďka potáhneme s tou armádou dál na Eilhart, abychom si teda zabezpečili tu pevnost. Doverbujeme tam jenom když tak nějakou tu základní pěchotu. A sakra ne, lesáci. Dobrý. Jo, můžete na moje území. Jsem rád, že oni ho zase zpřístupnili mě, ale já bych to zase neviděl tak, že bych šel na jejich území. Ono je ostatně ještě tak úplně malinký, že na to moc nesejde. Co máme tady? Vyslat vojsko, vyslat průzkumníky. Vyšleme vojsko za 2000, by to mělo být v pohodě a taky, že je. Můžeme s klidem poslat do Řitě.
pokladnice 12 stovek, a nakonec se nám to krásně vyplatilo. Miluju, že tady utratíte 2000 a dostanete daleko víc. Super, takže tuhle armádu jdeme tady. Teď bychom tady mohli verbovat i celkem něco pořádného. Ukáž, počkej, v tom Uberstrajku bych teda postavil tohle za 4000, vážně uchvatná jedna budova. A co bych tady teda naverboval? Ty flanegaty? Flagelanty? Jako ona by se tady možná hodila úplně ta základní pěchota, já tady teďka nemůžu stavit ani tu základní, nech mě háda, v Elhartu byla, jo, tady byla, co mi to dává, vládnutí přímý ze všech budov, ježišmarja, to jsem taky potřeboval. No, oni nám tady vlastně zbourali kasárna, takže já tady teďka pořádně ani nemůžu nic postavit. A teď už na to vůbec nemám peníze, ale hlavně, že se zbavím té zelenokošské kraviny. Tak, co tady? Pyrrhovo vítězství, furt takhle. Tak to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Tady dáme, když tak věž, ještě stavět. A kdyby to vypadalo furt takhle, tak na to prostě zautočíme a vybojeme to v bitvě. Sice bych to rád vyřešil takhle mimo bitvu, ale co už. Když není zbytí, tak klidně do té bitvy půjdeme a pěkně to tam pořešíme. Zároveň bych tam potřeboval pohnout kvůli tomu, abych tam ještě stihl snížit nákazu Nurgleho, teda tam asi bude pěkně masná. O, co pak trpoši, co pak, vojenský přístup, jejich nabídky, super. Tohle vypadá dobře, doufám, že to nedopadne tak, že budu mít ten trpasličí endtimeový scénář, během kterého trpaslíci vlastně zruší se všemi diplomatické styky a hodlají napravit všechny záště, které nazbírali, takže se vrhnou jako zničení frakce, velká církev. To není dobrá zpráva, nevím, co se tam na severu děje, ale asi nic dobrého, takže bychom u té mosazné pevnosti měli ještě dvakrát tak pohnout. Tady dáme úhyb. Super, ať máme nějaká ta lepší kouzla a tady už začneme stavět základní kasárna s tím, že tohle vylepšovat nebudem, vylepšil bych tohle, teď už máme zase jenom 700, to je vážně uchvatné. Já tady potřebuju sakra se pohnout z místa, ale ta moje armáda nevypadá jako o moc líp. Ono to vypadá dobře, že oni jsou takhle zmrzačení, ale já jsou taky. Na tom jako neslavně. A i ty moždíře jsou pěkně v pasti. Já bych tady asi jako pokračoval obléhání. Tam je dokonce 100 Nurglovy nákazy, což je masakr. A ocenil bych, kdybych už sakra mohl někoho konfederovat. Nejlépe asi tady tyhle, jak se jmenujete? Vyselant, no, ten by se mi hodil. On tady má takovéhle pěkné města, hlavně ten Nuln, který má legendární budovu na stavbu artilérie, tam se to vážně vyplatí. A zároveň bychom pak měli konečně hranice tady se Zlatým řádem a mohli bychom se nějak vzájemně lépe podporovat. Šlechtic posádce se nepřesunul. Máme 700, tak bychom je mohli utratit aspoň za tohle. Tady ty kopiníky prostě stavit nebudu, to se jako nevyplatí. Jediné, za co by se to vyplatilo, by bylo, že bychom je využili jako takovou tu masu na znovu osídlení té pevnosti. Pokud tam stihneme dorazit čas, pokud si to Bretonci nezaberou pro sebe. Jestli si to Bretonci zaberou pro sebe, tak pro nás taky dobře. Rozhodně je nutné, aby tam byli Bretonci, Marienburg nebo my. Aby to bylo pojištěný ten průchod a nemohlo se tam dít žádný zvláštní bordel. 145 frakcí, to není moc, co pak bys chtěl? Dohoda o neútočení, oni mají dobré vztahy s Bretonci, takže my s něma můžeme mít taky podle mě. Připraven k výkonu služby, nepovídej, kde pak teďka smrdíš? Jo, tady. Tak běž tady smrdět do Francovy armády. A Elhartu už se teda postavila, základní kasárna. A tak se nám aspoň přistupnili nějaký základní kraviny. Super. A to tady vlastně máme, co dělám. My tady potřebujeme nějakou tu masu do přední linie, která by mohla zadržovat nepřítele, než naše artina a střelci udělají svoji práci. Tady to teda vypadá jak? Těsné. A nikdo nezdechne. Tomu skoro ani nevěřím. On je smutný, že takovou velkou bitvu jako nebudu bojovat, ale to je sakra. Důležité je, že to město je naše a můžete vzít rech
jako že spousta velkých bitev nás ještě čeká. A tady co? Tady bych postavil něco na vládnutí a máme tu jenom dvojku, takže možná i něco na růst, protože bych to tady potřeboval vylepšit, jelikož se jedná jenom o provincii tvořenou jenom jedním městem, tak tam to bude teďka problém udržet vzhledem k té nákaze Nurgleho. Tady má ještě kněz level a tomu dáme co? Doplňovat jednotky, protože teďka je ta armáda vážně v zoufalém stavu, tak to sakra odsejpá. A budeme se moc podívat třeba z Cisa. Wow, zajímavé, provincie je naše vlast. Takže tady můžu vydat edikt. Vládnutí plus 4 se bude hodit. A co to tady je za bordel? To jsou Norskani. Norskani tady takhle drtijou Kislev, jo? To není dobrá zpráva, ale tak s tím si asi nějak v klidu poradíme. Co ty? Ty budeš teda jeden tak verbovat a pak tě už pošleme na tu pevnost. Tam je dokonce nákaza chaosu 60 a roste dál. Nevím z jakého důvodu teda roste, ale zastavíme to. Dobrý. Tady to všechno vypadá tak, jak bych chtěl. To je dobrý, dobrý. Akorát ještě ta prázdná nebo nedostupná polička budeme muset zaplnit. Tak, předáme zase tak, ať popojedem, protože času není na zbyt. Už bych vážně ale potřeboval tu konfederaci, je mi celkem jedno s kým, hlavně když bude. Kdyby nebylo špatné, kdyby takhle všecko toho Laurelonského lesa směrem k moři zabrali lesáci. Protože ta černá jáma, teď si nejsem jistý, jestli je to taky jedno město v provincii, to by pak bylo v pořádku. Ovšem, pokud je to součástí nějaké širší provincie, tak hledá, že bychom to pak od nich koupili. Přijmout konfederaci se zlatým řádem. Jak tu zlatý řád? Podpoříme ještě nezávislost. Já bych radši teďka konfederoval jinou frakci, než právě zlatý řád. Tohle z toho vylepšíme. Tady to do dvou tahů bude absolutně ready. A touhle armádou teda berem Berg Bres. Pěš. A nemáme peníze na to, bych se usadil, si děláš srandu. Tak s tím teď já si nic neudělám, protože bych tam mohl nějaké věci zrušit, ale to se taky nevyplatí. Bude lepší, když tahle budova se postaví. Tohle to by sice mohlo, ale když už je to dostavěné, taky bych tím ztratil jako nějaký tah. No nic, předáme tah. Teď to celkem odsejpá s tím předáváním tahů, ale chtělo by to nějakou pořádnou akci. Nějakého pořádného nepřítele. Na naší cestě nás samozřejmě budou čekat von Karsteinové. A s těma se snad v klidu vypořádáme. Teď to vypadá, že tam mají nějakým způsobem šrotují trpaslíky. Taky by nebylo vůbec od věci hodit nějakou expedici na ten kamenej post, nebo jak se to tam sakra jmenuje, prostě ty upíry v Bretony taky zlikvidovat, ať Bretoncům nějak pomůžeme. Oh, co tady máme být? Vzít si poklad. Apelovat, budem apelovat, sakra. Začíná divoký hon, ježiš. Orion bude teď vůči svým sousedům agresivnější. Připraven k výkonu služby, tak to ať klidně je, mně je to jedno. Co tady ten mamrt? No, doufám, že přes Marienburg jen tak teďka neprojde. A my tady trpíme ještě ztrátama, takže se jdeme rovnou usadit a tady postavíme základní pevnost. Provincie je naše a my tady můžeme vydat tenhle edikt. Super, a tady máme level na našem veliteli, takže tomu dáme co? Štít pevné víry, odolnost vůči zranění, to bych mu asi dal. Může lépe podporovat ty jednotky, které má. A tady je to, doufám, zabezpečený, doufám, že tady ten mamrt prostě neprojde dál. Stínová legie Valašníci chaosu, to jsou od toho hajzla, co začíná na Albionu, tuším. Jo. Co to je tady za bordel postavený, ty vole? Vypadá jak nějaký portál. To chceš, jestli se mi teďka tady nateleportuje ten hajzl, tak nevím, co budu dělat. Tahle ta armáda už by měla konečně kam vyfičet, a ne, teď nevím úplně kam. Protože, jak to vypadá tady? Jo, Laurelonský les je takhle, tohle je všecko ničitelů výběžek a černá jáma. Aha. Tak to leda, že bychom následně od těch
lesáků koupili, kdybychom to tam obsazovali nebo konfederovali, ale zatím je fajn, že je to tam nějakým způsobem bráněné. Tady je to na 62, takže tam ještě chvilku zasmrádnem, ať ta nákaza jde rychleji z dolů. A už by to sakra jí chtělo, abychom našetřili nějaký peníze, měli jako nějakou finanční hotovost, aby při nějaké té konfederaci nebo zvýšení úrovně nějakého velkého sídla, jako je třeba Aldorf, což nás taky čeká, mohli zainvestovat. Ne. Ne, já s tebou bych chtěl tu dohodu, ale on má zase válečný stav s ostatními frakcemi říše a já si to zase nechci u nich rozházet. Takže bude lepší, když budeme všetci na svým písečko budeme dělat, že... Že by věci měly zůstat tak, jak jsou, sakra. Co tady? Dva tahy a pak tam bude co za posádku. 5 střelců z kuše, 4 kopinici, 3 šermíři, 1 halapartník, 1 říšské odmyka, verbování kopinici, lučišníci, super. Takže tady se taká jako dá verbovat, jo, ale takový základní idioty. Taky dobrý vědět. No, co bychom tady naverbovali? Tady máme 3 jednotky střelců, to asi zatím stačí. Takže maximálně tady ze 2 jednotky halapartníků. To je z globálu, počka. No tak to necháme, stejně teďka ty prachy asi bych utratil za vylepšení nějaké malé budovy. Tady má lovec čarodějnic level, takže mu dáme očišťování. A kolik to teďka klesne? O 10, to už pak bude pěkně solidní. A už bych taky potřeboval s touhle armádou vyfičet. Nejlépe tamhle do Kislevu, mrzači ty Norskany. A už by to taky... Když jsme tak u toho chtělo, aby tahle armáda dostala nějaké další jednotky. Hlavně třeba velké meče, nějakou tu lepší artinu, lepší jízdu a podobně. Sakra. Protože pořád stavíme základní jednotky, sice už v Rakelandu můžeme stavět i sem tam něco lepšího. Wow, kde jste se tu vzali, hajzli. To vypadá zajímavě. To je jenom nějaký strigoj s kostlivcama, zombíkama a tak dále. Pyrohovo vítězství. Jako my na tom nejsme nějak zvlášť dobře. Ale tak zkusíme si to vybojovat, ne? Myslím, že jako tahle bitva by mohla být v pohodě a chtělo by to na každou epizodu sakra. Furt dokola to sami. Chtělo by to na každou epizodu aspoň nějakou tu bitvu, ať se tady taky něco děje a jenom neklikám. Jo, jsem zvědavý, jak s tím, v jakým smutným stavu jsou naše jednotky, se budeme tady v těch průsmicích bránit. Chtělo by to, aby ten Marienburg, ať začne kdekoliv, přišel co nejdřív. On má ještě 300 posil, no. Ještě budou aj celkem problém, samozřejmě tady Černí rytíři, to je dobrá jednotka, jak svině, a ten zbytek vážně stojí za prd. A náš kněz je plně zdravý. No, ježíš, ono je to ještě takhle, jo. My jsme ty posily. Tak to jsou zvědavý, jak dlouho se ta Marienburg bez nás udrží. Ne, že bychom byli zas až taková pomoc, ale ty moždíře udělají svoje proti zombíkům. Tak, zajímavé rozmisťování, zájme bitvu a podíváme se, co ten Marienburg vymyslí. Ten si stoupil takhle efektivně úplně dozadu a si bude utíkat směrem k nám a bude doufat, že ho asi spasíme, nebo co. Jep, vážně to dělá. Za dlouho přijdem teda. Minuta a půl, už skoro jenom minuta. Hej hochu, ale... on jako by asi ty průsmyky s tím, co má, neubránil. No to bude zázrak, když my to jo, celkově ubráníme. Kolik? 20 vteřin. To je hrozně moc. Tak ale dělej, už musíme přijít, nebo on tam jako skape. Běžte. Vás dáme... Celou pěchotu dáme do skupiny a rovnou ji tam pošlem. Naše střelce dáme sem. Aha. Jo. A Artina, ta by mohla rovnou střílet, ne? Ještě takhle a vyberte si cíl sami. Co náš kněz? Tamhle běž. Ty co?
Ty bys měl natrhnout prdel jejich veliteli, ale ten je až tamhle, ten idiot. A super, takže tady vlítni taky do tady těchhle z těch. A ta Artina. Jo, to bude takhle. Dobrý. Pustíme to. On by ty psi mohl zvládnout a i sám. Běžte do nich, ukáž. A jo. Ještě blbne ta kamera, furt jsou zvyklý ještě z jiné hry, kterou teďka hraju tu kameru otáčet jiným způsobem. Jsou z toho trochu zmatený. Co ta Artina střílí? Jo, dobrý, akorát by mohla být v jedné skupině, že? Běž tamhle. Dobrý. Běžte tamhle. Běžte pomoc tam. Crossbowmeni můžou asi střílet tak, jak střílijou, akorát bych je dal trošičku víc dopředu. Dobrý. Odolnost vůči zranění, to teďka ani není třeba. On vážně zalezl se svýma jednotkama do lesa. No, jak dělá, jak myslí, jako mě je to celkem jedno. Když tak ho zastavíme na úpatí toho lesa, snad nebude nejhůř. Oh. Teď se to nějak jeblo, co to je? To mi nedělej. Nevím, co to bylo, ale každopádně jsem rád, že je to za mnou. Ty běž tamhle. Dobrý, naši střelci tady dělají vynikající práci, akorát by to chtělo, aby to víc odsejpalo. Tohle je nezlomnost, dobrý, a to jsou ty střely magické. Dobrý. Vy pojďte sem s tou Artinou. Dobrý. Au. Takhle, pojďte. A kdybychom si tu Artinu vzadu měli trochu bránit, on tady teďka dal střelce zkuší, což není vůbec dobrý nápad. Útok zblízka. Ať to tady rychleji zvládnem, protože si už potřebujeme otočit na to, co na nás jde z toho lesíka, sakra. Ještě tamhle. Zombie. Dobrý. Bude v pohodě snad. A on tady teďka odhalil svoje střelce těm rytířům. To není dobrý. A ty bys měl jít zabít jeho. By mohlo vyjít, kdyby ho sejmuli, to by bylo úplně úžasný. Otočte se na ty černé rytíře. Vy k tomu ještě... Proč máte zblízka? Střelíte po jeho generálovi, ale nepronásledovat, kluci, nepronásledovat, nebo to blbě dopadne. Dobrý, zase se to jeblo, nevím, co se s tím děje, doufám, že to nespadne, jinak budu vážně naštvaný. A kde je ten idiot? Tady je. Dobrý. Zkusíme je trošičku odchytit. Odolnost vůči zranění. Tamhle to šroď. A tady taky nejel do našich. Sakra, do našich střelců. Tamhle střílejte. O, náš velitel na tom není nějak dobře. Já jsem doufal, že toho Strigoje sejme, ale ten Strigoje je na něho očividně moc. To není dobrá zpráva, ale co se dá dělat? Tak ale střílejte z těch moždířů, to tam musí úplně padat. A vůbec nevidím, že by se snažili, ale tak dobrý. Tady ti střelci by se mohli sakra vrátit. Takhle se to nemělo stát, sakra. Tohle je vážně chyba. Přejete do těch černých rytířů. Dobrý, to jsou střelci jenom. V vozovkách. Jenom.
A Mark to zabalil, to je taky dobrý. Trochu to tady nabafujem, nevím, jestli to vůbec k něčemu bude, protože se tady úplně sypem. To jsem měl dát na automatiku, to jsem měl dát na automatiku. Taková víceméně jednoduchá bitva, i když jako problém je, co se tady odehrávalo, co dělal on a on... Ach jo. My nemůžeme vyfičet z bitvy, že? No, to je taky dobrý. Aha. Tak to teďka můžu tak maximálně zrychlit. Teďka tady jako budeme dělat největší poškozením asi jenom tím naším, tou naší artinou. Nic jiného nám nezbývá. Střete o těch zombí, zkuste to. Tady kdyby zdechl ten Strigoi, s čím jsem tak nějak počítal, tak by to bylo ještě v pohodě. Ale, jelikož on prostě nezdechne, tak způsobí, že vlastně se ty nepřátelské jednotky nerozpadnou, což jsem původně chtěl, aby se ti hajzli všetci rozpadli a my je jenom dodělali. Sakra. Taky by nebylo... No, on už má jenom 3 magie, takže jako to s ním taky nic moc nevymyslí. Ta Artina tomu dává dobře, ale asi nebude mít dost času na to, aby je všechny vyhladila. Předtím, než nám se to tady celé rozsype. Ten Strigo je sice trošičku zraněný, ale to nás asi nevytrhne úplně. Zpátky! Přelejte potom Strigojovi. Zkuste tady tyhle sty trochu poškodit. Když ono to vůbec nedává smysl, jako kuší střel po zombíkovi, pochybuji, že mu něco uděláte, pokud ho vyloženě trfíte do hlavy. A ta pravděpodobnost takovou dálku asi nebude zrovna veliká. Tady jsou taky zombí, střelejte do nich. Dejte mu! Ty co tady? A on asi další magii nenazbírá, ale mohl by tady ty zombiky trošičku pokutit. To mohl by je holí umlátit. Hej, proč mi zas nejde... Proč mi nejde... No, dobrý. Já nevím, jestli je ta kamera rozbitá, nebo jestli nereaguje kolečko, každopádně mi to moc nejde, to otáčení teda. Už bych řekl, že jsem si zvykl a furt to neposlouchá. Co je to? Mě ještě nevýhoda, že je to v tom lesíku. A my sem tam trefíme dokonce i nějaký ten strom. Oh, to jsme se dobře trefili. O, tohle to bude trvat už jenom chviličku a pak jsme zase na suchu. Aha. Zkuste tam tomu zarudat, trošičku přes držku. Tady tímhle už se musí zaručeně rozpadnout, to mi neříkej. Jako pak nevím, co si tady počneme s tou Artinou, protože jako takhle střed do našeho chumlu, abychom zlikvidovali ty zombie, to asi nebude úplně ideální situace. Pojďte sem, všetci, střelci. Jako kdyby tady tímhle stí aspoň sejmuli jeho, tak můžeme tady tohle z toho trošičku natáhnout. A potřeboval bych ještě nějakou magie, magické rezervy. No, nula. Takže s tím se asi nic nestane. Dobrý. Ty nezdrhej. Ten se rozpadá, ten se taky rozpadá. Bože, to mi neříkej, my to vyhrajem! Oh, stal se zázrak, vyhráli jsme to. Už jsem to tak neviděl, neviděl jsem jako žádnou šanci na vítězství v jeden okamžik, ale tohle je vážně masakr. To jsem strašně rád, že jsme to zvládli, protože tohle by byla vážně ostuda a myslím, že byste u toho asi zdechli smíchy. Huf. Ještě, že bych zrovna postavil druhou armádu, poslali na hranici, ať mě tam hlídá a ona se rozsype při první příležitosti. To bylo těsný, to bylo vážně hodně těsný.
No a doufám, že taky naši velitelé dostanou nějakou zaslouženou odměnu v podobě aspoň jedné úrovně. A už za chviličku by ta pevnost měla být postavená. Pak by bylo dobré, kdybychom ji dostali aspoň na druhý nebo třetí level. Ten třetí by byl naprosto úžasný, ale nemůžeme asi chtít všecko. A zbroj štěstěný. Padá celkem slušně. Co tady? Pokladnice nebo zkušenosti? Potřebujeme prachy. Jo, co to? No, sídlo je obléháno. Pevnost Bergbrez. A to bylo. Už není. Super. Tady můžeme dát našemu knězi smrtící čepel. A třeba plnou plátovou. Bylo by dobré mu dát ještě ten třetí buff, ale to až zase někdy příště. Jo. Ty bys potřeboval něco pořádného. Rychlost plus 25, útok zblízka plus 24. To není úplně to, co bych si představoval. Spíš něco takového. Obrovské náhodně se pohybující pole. Silnější proti mnoha jednotkám, vyniká proti zbroji, takže to se bude určitě hodit. Tady budeme ještě vrbovat teda ty halapartníky, které už by tady se měly zdárně objevit. A můžeme naverbovat jednotku kurfířů. Naverbování proslulých jednotek. Že bych si tady dal hřízkou gardu. Nebo stříbrné kulky. A ty stříbrné kulky by se tady mohly hodit, je to celkem defenzivní armáda, takže je tam drbnem. A můžeme verbovat něco normálně, jo, jenom takhle z globálu, jo. To taky není žádná sláva, ale nebudu si moc stěžovat. Budu rád za to, co máme, ale asi nic verbovat nebudem. Leda, že bych tam dal úplně tu základní pěchotu ještě jednu. To je pětistovka, kašlu na to. To je vážně předražený z toho globálního verbování. Já bych mohl vylepšit tohle z toho, ale na to kašlem. Kolik by nás to stálo tady? 8000. Takže otázka je, jestli šetřit na vylepšení Aldorfu, nebo ty peníze zainvestovat třeba tady. Můžeme zainvestovat do tohohle z toho vylepšení naší ekonomiky. A zároveň teda vzít France a už vyrazit na vejlet. Tady se bude i nadále snižovat nákaza a řekl bych, že se to pak v klidu srovná. Dáme ještě Francovi rychlej přesun. Máme s váma... Máme dohodu podle mě o průchodu vojsk, tady jo, přístup. Super, takže budeme moc s klidem přes ně vyrazit na Eringrad. Se kterým bych spíš počítal, že bude kyslevský, ale třeba ho Kyslevu za něco pěkného prodáme. Důležité bude... Počkej, nejste ve válce. Oni jsou ve válce s Kyslevem, tady ti idioti. Aha, Marienburg. Marienburg by nám měl dát obchodní dohodu, jako tohle z toho. A nechce. Co idioti. Taky nechcou. Ledový dvůr. A proč nechcete vojenské spojenectví? Třeba by vás to ubránilo proti říšským frakcím. Ale to bude ta jejich pícha, ta zatracená pícha, to bodání zadu v hlavě. Kdyby to svinstvo radši spolkli. No nic, jak to vypadají upíři. Jsou pěkně rozlezlí. S tím se bude muset urychleně něco udělat a s trochou štěstí. Pokud to nepůjde jinak, tak tyhle z ty chudáky budeme muset napadnout. Nemají žádný významnější vztah, nebo no vztah. Nějakou dohodu s ostatními, takže by to mělo jít celkem po másle. A jak vypadají tady machinace? Jo. Ten se jmenuje jak, že bychom mu dali Lutorstein. Kurfíři. Lutorstein a to je ten, kterého jsme vlastně zrušili, takže by tady bych dal tebe. Padej. Získáno zbraně. Juhu, vládnutí plus 5, zdejší přímý z kořisti po bitvě, útok zblízka, umožňuje magické útoky, síla zbraně 10%, pasivní schopnost, mirelandský runoměn. Doplňuje bojovníkům zdraví. To se mu bude určitě hodit a doufám, že se mu to bude líbit jinak kopnu víte kam. Přesně tam, tam kde nedoroste. A vylepšení budov k dispozici. Takže tohle asi taky zainvestuju, protože tady tahle hláska potřebuje trochu podpory. Ještě předám tak, než se vrhnu do ukončení téhle epizody, abych to nemusel dělat na začátku příští.
takhle to má, tyjo, půl hodiny, takže jako trochu přesluhu, ale tam nějak padla ta bitva a s tím jsem nepočítal. Ale je dobře, že jsme ji vyhráli. Sylvánie, to je celkem silná stínová legie taky. Kouroun úplně na zroucení, nádhera. Vypadá to, že ta naše pohraniční armáda bude muset navejlet do Bretonie a trochu to tam porychtovat. Když tak ty města Bretonii budeme za něco vyměňovat. Konfederace, tohle není moc dobrá zpráva. Sice fajn, že lesáci budou silní, ale silní lesáci taky není úplně ta ideální situace, kterou byste chtěli. Protože oni jak vyběhnou z toho lesa, tak už se s ničím a s nikým neserou. A jak to teda vypadá tady? Kouron má armádu tady, není schopný dobít tohle, takže to bychom když tak vyplenili. Aha, tady budeme ještě minimálně tak teda doplňovat jednotky. A pak bychom, Ulrikovi meče. Tak ty bys tam určitě mohl mít a teda ještě tohle. No, a už ta armáda celkem vypadá, nebo ne? Vyděláváme už ale jenom 1000 za tah, což nějak pošmelíme. A z toho nájezdu na tady černokamenný post bychom mohli pak vylepšit Aldorf. To by byla taková investice do budoucna. Máme říjskou autoritu na jedničce, která nám dává fajné bonusy, takže to taky doufám nějakým způsobem využijem. A za mě je to pro tuhle epizodu všechno, takže já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám tahle epizoda líbila a uvidíme se u další. Do té doby samozřejmě, čau!